U Kytyřina zarodila se Michal Neštenác a tentokrát asi jdeme u mého dalšího videa a v dnešním videu jsem si pro vás připravil druhý díl z naší série ze hry The Walking Dead A New Frontier nebo The Walking Dead Season 3, nevím, říkejte se tomu jak chcete. Každopádně, vítám vás tady spolu s hlavní postavou Javierem. Už jsem si tak trochu zapamatoval ty jména, který tady máme ze začátku, takže doufám, že už s tím nebude problém nějaký. Každopádně jo, docela se to seká na začátku, nevím proč, ale neseká se to, nic jsem neřekl. Tak jo, každopádně, abychom si udělali takový jakoby přehled o tom, co se tady děje. Tohle je hlavní postava, jmenuje se Javier. Tady tohle je... Nevím, jak to mám říct. Prostě ztratila matku, ztratila tátu. A je teďka s náma, takže každopádně je to možná naše kamarádka, nebo prostě je to normální žijící člověk, který se snaží s námi přežívat. Jmenuje se Mariana. Zní jak Marihuana. Každopádně to je jedno. Minule jsme to tady proskoumávali, vole, trošinku víc. Tady máme tu mrtvolu, kterou jsme máme prostě toho zombíka, kterého jsme zabili. Každopádně za tuhle část už absolutně netuším, co se má dít. A co pak máme tady? Máme tady matraci. Podívat se, ukaž. Oh, that's gross. No jo, to je odporný, ty vole, jak třeba můj život. To bylo vtipný, co? Okay. Now I'm sorry I did that. No jo. Tak víte co, většinou když uděláte nějaké rozhodnutí, tak většinou toho litujete někdy. A každopádně tady je Kate. I can't stop thinking about that herd. No tak we nás to zabije, no. And that's it. Peace, asshole. Uh-huh. Can't charm your way out of that one. And we'd be gone in seconds. Co mohl bych to zkusit? Hey, don't think about that. We're careful, we're smart. We'll stay ahead of them. Luck runs out just as easily as gas. There's gonna be a last one, you know? A last tank of gas. Last piece of food. Poslední kusy štěstí. What if this place is empty? And the next? And the next? We're not gonna let that happen. Okay? Okay. I let it have its 5 minutes. I'm good. Taky úžasná kombinace. Feťák, vole. Ještě k tomu tady má totální depky, takže vole, nám totálně ničí skupinu, vole, a zpomaluje náš systém. No, já si dělám srandu samozřejmě. Je to prostě člen skupiny. Jmenuje se, kámo, já se pamatuju ty jména teďka. Kluk, který teďka někam zalezl, absolutně netuším kam, se jmenuje Gabe. Tady tenhle ta holka se jmenuje Kate. Tam ta holka vzadu se jmenuje Mariana. A vsadím se, že tady tenhle z těch jmen tady bude ještě tak 500, vole, takže si to budu muset zapamatovat všechno. A jestli to nezapamatuju, tak na ně budete, vole, nadávat, vole, že jsem totální kripl, vole, jak si to nebudu zapamatovat. Hele, to je nahoru dobrý. Jestli tady je benzín, tak je to sakra dobrý. Protože jestli to je plný, a jestli tam je fakt benzín, tak je to sakra dobrý. A jestli tam je fakt benzín, tak je to fakt dobrý. Dobře, já ho nechám. Jsem kripl prostě, vole, mě nezměníte. Použít sifon. Jo, takhle. Že bychom z toho jako... Ahnie. Asi es la vida. OK. Co tady tohle, to jsem si myslel. Oh shit! Cože? Tak to jo. To jsem třeba vůbec nečekal. A úplně jsem zapomněl na to, že, že se to dokáže, nebo že se to dá ovládat i šipkama, takže... každopádně jo. Trošinku moje chybka. A tak to nevadí, můžeme ještě pokračovat s tom, co děláme. Doufám, že to všechno bude v pohodě. Můžem načerpat. Docela dobrý, že tady má tu věc, která bere prostě tlak sebou. Každopádně jo. Furt lepší, než to dělat pusou. Protože to vždycky dopadá blbě, vole. Acetylenové lahve, what the fuck. Ok, to je nějaká natlakovaná lahev. Handy for welding, but not much else. To je perfektní. Ale takže my tady budeme jako benzín, jo? To je fakt super. Tohle ten Gabe vzadu. I wouldn't have minded having one of these back in the day. Myslíte si, že tady něco bude? Jo, jsem ještě nejdeme. Můžeme to zkusit. Ale jako je to trošku možné. Mají to fakt dobře udělaný, že to prostě takhle jde. A všechno v pohodě. A že dostávám benzín úplně bez problémů. Barely anything. I'll need to find more. Mhm.
Já si myslím, že jsme tady ještě něco možná přeskočili. Já se tady podívám jenom zpátky na chvilku. A možná, že jsme nic nepřeskočili, ale jenom prostě takový ten pocit mám. Tady je ta Kate. Je, okay. Takže jsme nic nepřeskočili. Dobře. Možná tady jsou ty pneumatiky. Jo, ještě půjdeme za tím Gabem. I don't think these tires would fit the van. Okay. Tak a tady je pan Mr. Gabe. Může si s ním promluvit? What's going on in there, buddy? I'm in a bad mood, okay? I wanted to go away, but he won't. I just wish we weren't always on the road. I like being with other people. Just we're in that car for so damn long. The AC hasn't worked in ages, and then it ate my last damn tape. But we still got each other. It's better than nothing, right? I don't know. Maybe just leave me alone. Okay. But if you want to talk later, I'm around. Dobře. To zní docela v pohodě. Ještě půjdeme tady za tímhle s tím, nevím jak vám říct, tohle je prostě, no normálně asi autem. Podíváme se na něj. To je fakt strašně zajímavý pohled vždycky, vole. This one looks promising. A vždycky ty zajímavý, vole, jakoby dodatky k tomu, vole, co říká. Každopádně tady by toho možná mohlo trošinku být víc. Uvidíme. Mají to fakt dobře udělaný. No jasně, že jo. Jasně, že jo, já to vím, já to znám tady tyhle ty věci, chápete? Tady asi nic není už, tam už je to zabrigádovaný. Zabrigádovaný, ano, přesně tak. Tady můžeme jít trošinku rychlejc. Možná to vezmeme, hele, tady mám ještě jedno auto. Akorát nevím, jestli to bude funkční. Normálně tady ještě něco je. Tires, paint cans, old newspaper. All that's left in this junkyard is junk. To dává smysl, no? Nothing up there but garbage. OK, tak jo. Ještě se můžeme podívat semka doleva trošku. Tady kontejner. Sort of fuel tank. Můžu říkat kontejner, když je to prostě popelnice, no, tak to je jedno. Počkej, je to popelnice? Ono to vypadá jak popelnice, ale nejspíš to možná popelnice i nebude. Tak to možná fakt bude kontejner, já jsem kripl, vole. Víte co, tady tenhle ten tvar si řekněte. Tak to vypadá jak popelnice, to bude popelnice. Ale když si všimne to tady tohle z toho víka, tak to asi znamená, že se do toho něco musí vkládat. Takovým tím jinakým způsobem než obvykle. Každopádně jo, jsme na jinakém místě opět. Protože nás tady něco nesežere. A tady je skladka auto, OK. Tak jo, ukaž naši skladku. Doesn't look stable. To je nestabilní. Dobře, nebudem tam líst, když se ti to zdá nestabilní, takže tak, ještě by nás to mohlo zabít. Looks like there's more to see up here. Jo. Takže tam vylezeme. Budeme se koukat po okolí, někdo nás střílí do hlavy. A co to je za rozhodnutí? Proč mě to tady nechává rozhodovat, jestli mám zůstat nebo vylíst? Jako, záleží na tom? Takže můžu už jít jako pryč. To je možná rozhodnutí jako, že je prostě jen tak, jo? Tak OK. Jestli už máme všechno, jestli už jsme to tady všechno prohledali, já si myslím, že jo. Tak můžeme jít nahoru. Any luck? Some. Najednou se tady teleportovala, vole. Not enough. Gabe? Hey, Gabe. Let's go take a look over there. Kde je marihuana? Já chci marihuanu. Stay close to Javi. Got it? Oh, all right. Tak jo. Nevím, snad to bude teda všechno v pohodě. Já tady komentuju, vole, kdyby prostě nic, ale já se docela bojím toho, co se může stát, co se může dít, vole, prostě co se děje. Každopádně já tady tuhle z toho roky, já už jsem říkal na začátku, hraju poprvé, takže vůbec netuším, co se sakra děje, co se bude dít, jak to bude probíhat a všechno tady tenhle ty věci, takže to je vlastně ono, no. Každopádně jsme na dalším místě. Hele, to vypadá docela dobře. Good catch. Tam někdo bude, vole. A zabije nás. Případně jo. Podíváme se tady. Shit. It's locked. Párat? Alright. Here goes nothing. Tak můžeme to zkusit, no.
Jak to sekra? Jo, takhle. To je drsný, to mají dobře udělaný. Takový systém vidím poprvý. OK. Můžeme to zkusit, třeba tam bude fakt strašně moc těchhle z těch, jakoby, toho benzínu. Je tam toho fakt hodně, tak to je dobře. This is gonna take a while. Tak jo, necháme to tady teda být zatím, my se to přeteče, jo, ale... Podíváme se dovnitř. Oh well. At least it had some gas. OK, takže vnitřek nic. Tamhle nějak, jo, tady to je billboard, vole. No prostě reklamní cedule. Romane. Looks pretty picked over. Šrotu? Nebo já nevím, co to bylo. No tak to je jedno už. Už to mě stejně nezobrazuje, vole, jsem zbytečný, já vím. Myslím si, že už můžeme jít normálně dál. Takže tam je trošinku toho sprinta. No jo, jsme tady zase, kamaráde, rád tě poznávám. Chtěl bych tě trošinku poznat z větší stránky. Tak pojď, kamaráde. Nádhera. Super práce. Looks like it came from in there. Tam je možný, že tam něco bude, no. Stay close. Každopádně měli bychom si tady dávat pozor, jakoby co se tady bude dít a tady tyhle ty věci, protože není to úplně nejlepší. A tamhle vzadu jsem možná slyšel nějaký zvuky, ale nejsem si jistý. Ale asi jo, asi tam možná někdo bude, takže bychom měli být trošinku víc na pozoru. Jak víš, že dávno, když je to před chvilkou třeba, před chvilkou to tady někdo. Oh shit. Ta kamera, vole. Podívat se do okýnka, jasně, super, lepší se podívat vždycky dřív, než to vypadá na zásobě. Víte, co znamenají zásoby v baráku v zombie apokalypse, to znamená, že tam určitě někdo bude. Právě proto z toho důvodu se rozhodneme, že tam půjdeme. No, můžeme to zkusit. Můžeme zkusit to otevřít, ale akorát se nejsme jistý, jestli to fakt bude. Zamknu to, no jasně, že jo. Můžeme zkusit ještě tady tímhle s tím. Normálně páčidlem. Ale tady tohle zase nebude fungovat, no. Tak jo, zatím teda nic. Ale zajímá mě, co tam jako je. Když vůbec netuším, ale myslím si, že to je docela zajímavý. Tak jo, jo, co pak tady? Prkno? Přesunout se? Jo, takhle tam je možná díra. To se nevšiml vůbec. Tak jo, můžeme se přesunout, to je dobrý nápad. Jestli tam něco nebude, jestli nás něco neroztrhá, vole, na kousky, vole, během přesunu, tak si myslím, že to je docela v pohodě. Každopádně, OK, to ovládáme normálně VASD. Tadyhle je poklop. Takže tam bychom se mohli podívat. Jestli tam teda nikdo nebude. To by bylo moc příjemný. Gabe, come check this out. No, jestli tady fakt nikdo není, tak je to super náhodou. Protože je tady strašně moc věcí. A nevím, jestli tady jsou zásoby, ale je tady prostě dost věcí. Mám být opatrný, OK. Gabe jde zase někam, vole, jo, tamhle, OK. Já jsem si myslel, že tady tyhle věci bych si šli třeba zabrat, ale tak nepotřebujeme to, OK. Prostě jsme zbyteční. Nemusím se vůbec starat o nic, vole, protože to na stejně nemá cenu, vole. Nic tady není. Ale tam vzadu je postel, tady. Mám se s ním promluvit? Wow. This place is decked out. OK. Vlastně všechno, co mi řekneš, kamaráde. Ne, tady mám postel. And pretty gross. Šuplík. Myslíš, že tam něco bude? Baterky. Baterky se nám hodí. To si myslím, že by se nám mohlo hodit. A tady jen si police. Normálně police. Myslíš si, že tam něco bude? Are you kidding me? Lucky for you. They put enough preservatives in this stuff to last for centuries. Well, there's enough food in here to keep us going for a long time. Jsem si tady někdo cizí. Check it out. This is actual, honest to God, pudding. Seriously? And it's not just food. There's a mattress. There's blankets. Someone else's mattress.
someone else's blankets. We need to just take our gas and get on the road. Hala, než bychom se měli trošku víc oblídnout. Great. Now I'm officially creeped out. Come on, one night. We bunk down, eat a real meal. It would be nice not to sleep in the van for a change. Please. The herd is coming, if it's not here already. We should go and get ahead of it, before it's too late. The fence is reinforced. We'll be fine. We found this. Nah. Na, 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 na. Hele, hoši, já si myslím, že zajímavý rozhodnutí hnedka na začátek, já už to říkám, ale tak po šestý, vole, ale tak to je jedno. Pokud zůstaneme tady přes noc, tak je možný, že budeme v bezpečí, ale máme tady tu velkou hordu zombíků, který jsou někde poblíž a je možný, že bychom tady, vole, mohli klidně zemřít. Pokud budeme v pohybu, budeme v té dodávce, z toho důvodu, že máme fakt hodně benzínu a myslím si, že by se nemuselo nic stát, ale jako, já nevím. Já si myslím, že by bylo možná lepší být pořád v pohybu, než abychom tady zůstávali přes noc, protože když jsme tady zůstali přes noc, tak se může stát cokoliv a tady tohle místo vůbec neznáme, takže za mě nejspíš bychom měli být v pohybu. Takže já tady dám tu první možnost. We're gonna get what we came for and get out of here. Great. Another shitty cramp night in our shitty cramp van. Hooray. Lepší, než abys byl mrtvý. Come on. Let's at least grab the food. Máme baterie, myslíte si, že na toto, že nikdy použijeme? Protože jsme je dávali Mariáně, teď ona na to nemá jako na co využít, ne? Nebo, hele, možná na ty sluchátka. I když já si je možná nechám na potom, třeba tady bude nějaká jakože nejinačí příležitost, protože ty sluchátka nejsou úplně důležitý. Zatím, ona o tom stejně neví, takže, jako, to bude jen tak pro nás, takový bonus, takový plus. Okay. Thanks for that. Backing me up and all. How does it feel to be the bad guy this time? My nejsme zlí. It must be a new sensation for you. I don't know. Oh boy, sleeping in the van again? All I'll say is you definitely owe me one. Yeah, well, you owe me like a dozen, so I'll just shave it off your tab. Hey, Kate. Can you come help us with this? Hey, wait, but you... Okay. This way you can make up for being the bad guy. Thanks. Grab some gas. We need to head out soon. Tak to jo. Myslím si, že by to mohlo být hotový. To se mi nějak nezdá. What the fuck you think you're doing with our gas? Dobrý. Docela dobrý. Na začátek je to fakt perfektní. Co to kurva je za lidi? OK, asi se můžeme nechat. The gas is all there. Just keep it. Yeah, I'm thinking it's a little too late for that. You ain't the loner type. I can tell. I know you got people. They're out scouting around. But they'll be back soon. They're not gonna be too happy if they see you pointing a piece at me. Yeah, probably not. Then again, maybe they're already here, waiting to make an ambush. Fan out, look for the others. Lonnie, you're with me. Doufám, že to nedopadne nějak špatně, nebo prostě se něco nestane. Každopádně není to úplně nejlepší. Já jsem si myslel, že tady prostě není, tady tohle je místo bezpečný. Hey! You assholes in there! I got your boy! You don't want him getting shot, you best come out there careful with your hands up! Go on, you first. You get ambushed by your own people, that shit's gonna make my day.
Tak zavoláme nebo něco? Ok, můžeme to zkusit. Buďte se někam schovali, nebo... Jo, takhle. Takže hrajeme svoji hru, jo. Dobře, dobře, dobře. Já v tom hodlám pokračovat. Pokud se to nepokazí, tak nemám problém v tom pokračovat. A nehrá, dobrá práce. Teď to nesmíme pokazit. Nesmíme to pokazit, ani nahoru. Řekněme, že to jsem byl já. I don't roll over like that. Všechny, jo. Yeah, me. You? By yourself? Now, yeah, what can I say? I fucking love pudding. You got a real smart mouth. You fucking watch what you say. Look, I get it, all right? You're starving. Who the fuck is it? At the end of your rope, thought you hit pay dirt. Honest mistake? No. But I got this sneaky fucking feeling. Kamaráde, ne. Opovaž se mi něco udělat. Pojď něco mu udělat, jenom já nevím, vole. Ale to je blbost, když mu něco uděláme, tak mě zabijou. Okay. Just chill, okay? No need to make this any harder. Look, just let me go, okay? Please. Look, man, this doesn't have to go. The fuck was that noise? Super, perfektní. What you got hiding under there, boy? If you know something, you better spill it. You don't want me finding out for myself. Popadlo bačidlo? Hala, tak jo, kamaráde. Myslím si, že... Pojď. Furt lepší než nic. Lepší než nic. Musíme se trošinku bránit. Furt lepší, než abychom tady stáli a čekali na smrt, nebo něco takového. Každopádně tohle to byla asi taková jakože... Co děláš? Ježíš, ok. Doufám, že teďka se jako to nějak... Jo. Jo, zajímavý. Já si myslím, že by se to stalo podobně, kdyby jsme ho nechali se podívat pod tím, co je tam. Protože oni by možná zjistili, kdo tam je. A možná by přišli na to, co to se tam skrývá a tady tyhle ty věci. Každopádně ten člověk, který... Jeden přestal odpovídat. Ale zarazil jsem se. Každopádně doufám, že jsme v pohodě. Myslím si, že to vzání páčidla byl docela dobrý nápad, protože nám to trošinku možná zachránilo i život. Jo, perfektně. Jsme svázaní a vezou nás ti hajzlové sebou někam pryč. Ježíši Kriste. Hej. Fucking asshole. Just do us both a favor and pretend you're still asleep. I wouldn't start talking if I were you. You're lucky we do things a certain way. I'm already tempted to put a bullet in your brain for what you did to Lonnie back there. If we start talking, I'm gonna get angry. What happened to him was an accident. Yeah, right. Keep talking, we might find ourselves in a similar accident. You get what I'm saying? Please, you have to believe me. We were just... Not another word, or God help me, I'll put you to sleep myself. We still got a haul ahead of us, and I'm not about to listen to you. What the hell? OK. Super, doufám, že umřeš, vole. Perfektní. Docela dobrý. Jo, teď jsem to řekl, doufám, že umřeš, je mrtvej, vole. Zbraň si vezmeme. Ale pořád máme ty pásky, což se mi absolutně nelíbí. Já je nemám rád vůbec. Máte cenu po něm střílet? Já nevím. Hele, zase ta... Pane bože, proč? Proč? To jsou takový ty rozhodnutí, které vám totálně můžou změnit příběh hraní. Ten člověk nám sice tady udělal laskavost a chtěl jakoby nám jít vstříc prostě a chtěl nás trošinku víc ochránit, ale... Když ho zastřelíme, tak prostě se třeba
něco totálně zesere. Když ho necháme jít, tak nám třeba zabije naši skupinu. Pokud někdy budou samozřejmě nějakou mít, vole. Každopádně, proč začal utíkat? To je otázka. Začal utíkat prostě po havárce. Utíkal z vlastního auta. Proč by sakra utíkal z vlastního auta? Možná někde tady poblíž je nějaký tábor? Třeba? A teďka by to tam šel říct. To je moje teorie, jo? Ale já fakt nevím. Tohle je morbidní, já nevím, jestli mám zastřelit. Proč bych ho střílel? Já nevím, já ho nechám být. Jestli ho nechám být, tak mě zabiju, vole, na místě, říkám vám. A celou moji skupinu, vole, kterou budu mít potom oddělej. Každopádně, já fakt nevím. To bude brčit bez tak takový ten člověk, který totálně dokáže zesrat příběh hry. A ze začátku si můžeme myslet, že to je totálně dobrý v pohodě, kámoš, vole, nějaký prostě normální týpek, ale na druhou stranu potom, vole, až budeme hrát, tak to bude nějaký hajzl, který nám bude totálně kazit, vole, celou hru. Já nevím, já ho zatím nechám jít asi. Nemám důvod to zastřelit, nevím, dobře. Doufám, že toho nebudu litovat. Jo. Tak to je ono, no. Fuck. Yeah. All right. That's good. Just keep looking forward. Mám pocit, že to je někdo, koho známe možná. Well, that's obvious. The way your friend there ran off. No jasně, já jsem si to myslel. To je perfektní pocit, nádhera, konečně. Cože? Ty krávo, konečně po dlouhé době. Now don't do anything stupid. Cause I'm not as nice as you. I won't hesitate. Vypadá sice totálně divně, ale... Myslím si, že to je docela v pohodě. Whoa, wait, did you do that? With the tree? I was trying to stop the truck. Oh, shit. No, proč to mě zajímá? To drive. Put your hands up. Close your eyes. Vole. I'm the victim here. We're all victims. Oh, so it's okay for you to rob me. This is payment for saving you. Hey, that's for my niece. She loves chocolate more than anything. I promised it to her. Please. Okay, už jsem si myslel, že je tvrdolova. Každopádně, super. My family. I need to get back to them. We were attacked and I don't... Look, I just need to know where I am. We were driving down the 522 and that's when we found the junkyard. They're still there. I need to get back to them. I know where that is. You said you were driving? In our van, yeah. I'll take you to the junkyard if you let me have your van. I get you there in one piece, then I drive away. Ježiš Maria. Yeah, absolutely. You got a deal. Good. Let's go. Je super, jestli jsme potkali Klementinko, ale nemusíme být v té pozici, kdy ona nám bude říkat, co máme dělat. And I'm not taking any chances. So it's safer for both of us if you're tied up. Hey, that's fine with me. I don't trust you either. Glad we understand each other. The name's Javier, by the way. People call me Javi. Clementine. No jo, to známe. No, it's nice to meet you, Clementine. If you say so. Hele, nečekal jsem, že to setkání bude taky rychlý, protože takhle, já jsem věděl, že se setkáme, protože jsem to viděl v traileru.
Každopádně ale nevěděl jsem, že to bude tak rychle. Já jsem to čekal třeba, že to bude někde v druhé epizodě nebo ve třetí. Ale je to hnedka v první, což je super. A myslím si, že pokud teda později jako se něco stane, tak bude celkem v pohodě. Tady máme trošinku systémy z minulé sezóny. Look. Zkušení. You don't want to talk? Fine. But how about you give me that gun back so I can at least defend myself? For all I know, you'd turn around and use it on me. You give me a weapon, we can protect each other. I give you a weapon, I can't take my eyes off you. At least this way I know what I'm up against. No tak víte co, Klementinku asi neošálíme. Muertos. A to je ta horda, o které jsme se bavili dřív. To je strašně moc zombíků. A myslím, že pokud se nás všimnou nebo něco takového, tak jsme pěkně totálně v prdeli. What do you call them? Walkers. What do you call the ones that run? They're all fucking walkers, okay? Look, I'm not used to being around other people. Not for a while anyway. Usually, it's just me on my own. Yeah. Well, it shows. Meaning what? Meaning you could sure use a dust up on those people skills. Proč říkáme lidi? Jsem jen ohledně toho. What's at this junkyard? My brother's kids and his wife. It's impressive, surviving this long. Not sure how you did it. Just. Keeping everyone together like that. Well, I didn't do it alone. My, Kate helped. She did most of the work, actually. Sounds nice. Having a partner. It is. How about you? You must have been pretty young when this shit started. I was. But some people looked out for me, too. What happened to them? Same thing that happens to everyone. No všechno tam je, že my známe ten příběh a ten Javier tady působí fakt jako úplně cizí člověk. To my o té Klementince víme fakt úplně všechno. Kdybych ti měla věřit? Proč tady kdybych ti měla věřit? OK. Zkusíme to. Whatever you say. Thank you. Don't make me regret this. OK, nebudeš to litovat. Come on. Teď můžeme střelit do hlavy, ne? Ne, já si ho sranu samozřejmě. To bych nikdy neudělal nikdy. To bych nikdy neudělal, fakt ne. Určitě ne. Oh, ty vole. Tak jo, jsme ve středu boje. Jsou tam nějací lidi. A nevím, jestli to je úplně nejlepší nápad, co tam jakoby přesto takhle prodírat brkovnici, ale jako jo. Dobře. Pokusíme se tady trošinku přežít, nebo prostě se pokusíme zůstat naživu. Oh shit. Tak to? Můžeme tady trošinku postřílet možná. Akorát nevím, jestli se nám to povede, ale můžeme to vyzkoušet. Budeme tady střílet jenom ty lidi, kteří nám... No lidi, prostě jenom ty zombie, které nám tady přijdou trošinku víc nablízko. Takže paní teďka docela v pohodě. Dobrý. Hej! Nádhera, už si myslím, že nevystřelíš. Super. Jsme možná zachránili život tady naší Klementince. Tak jo, super. Kůň? Dobře. Absolutně neznám tyhle ty lidi, vůbec nevím, kde jsem. Yeah. And when that day comes, Trip, I promise I'll eat you first. It's Clementine, right? You staying a while this time? No. Once the walkers pass, I'm taking this guy to a junkyard off the highway. My family might be trapped there, hiding from some very bad dudes. Well, shit. I'm truly sorry to hear that. This herd rolled in pretty quick. We're hoping it's gone just as fast. So, just keep your heads down and steer clear of trouble. You got me?
Asi jo. There's too much going on outside the walls tonight. Ona tady dělá problémy. We'll be cool. Just need a place to ride out the herd, that's all. All right. I'm gonna hold you to that. And I wouldn't recommend changing your mind. If you want to hang on to all your teeth, that is. Now head on in. I got shit to do. Well, welcome to Prescott. Ten zajímavý výškový jakoby poměr. To je fakt zajímavý. Každopádně jo, je super, že jsme potkali Klementinku. Je to fakt takový jakože úplně jinačí pocit teďka tu hru hrát. Jak už jsem říkal, tak vole, vážně ta hlavní postava působí, jako kdyby tu postavu vůbec neznala. Jako ona je nezná, to vím, ale je to prostě takový super. The people on the other hand, they're not my favorite. Usually I'm in and out as quick as I can manage. Not exactly an option this time, though. It's just a pit stop, okay? We're gone as soon as there's a window. I hope that window comes soon. In the meantime... Hey, Javi. What's up? My family. They're still out there. If you guys made it this long, I'm sure you know they'll know what to do. Hopefully. Yo. Let's go. This way. I gotta see a guy about some bullets. Tak jo. Teďka vlezeme někam dovnitř, takže snad to tam bude v pohodě. Každopádně my tady pořád řešíme tu naši rodinu a doufám, že všechno bude v pohodě, takže netuším. Tak jo. Docela dobrý téma toho hospodu. Jeez. I haven't been in a place like this since... Well... Tak to je fakt drsný tady tohle stop. It's just like the old days. Listen, I gotta take care of something. Hang tight. Well, wait. What should I do? I don't know. Why don't you make some friends? Okay, taky zatím necháme, aby šla někam vyřídit svoje účty a my tady zatím se porozhlídneme, jak to tady vypadá. Každopádně je super, že tady mají nějakou hospůdku, která se podobá prostě normálnímu životu. A snaží se trošinku ten život, který se teďka děje, odhrábnout pryč, aby prostě nemysleli na to, co se děje. I wonder where they found this old thing. I haven't seen one of these in years. Okay. Hele, tady je takový to pití, který dávají do Walking Dead, oni to, myslím tady tohle tu, jak je tam ten banán, tak není to poprvé, co to už semka přidali vlastně do Walking Dead, protože to bylo i v season 1, v karavanu. Každopádně je to z nějaký pohádky, řekl bych, nejspíš, a dávají to prostě jako srandu semka do tady tenhle z té části hry. Každopádně můžeme se tady promluvit s těmhle svýma dvěma lidma. Ah, you again. You got some moves, I'll give you that. Doufám, že... Hold on a minute. Don't I know you from somewhere? Doufám, že to nějak nepokazím. I don't know. Maybe. Je možný, že mě znáš, kamaráde. Garcia. Javier Garcia. For what it's worth, I think you got screwed on the gambling thing. A lifetime ban. Strašně se mi na tyhle hře líbí, že prostě to jméno, který máme, dají prostě do nějaký úplně cizí situace. A... Honestly, asi je to tak, no. Své jméno bychom nikdy ve hře neřekli, ale někdo to prostě řekne jen tak, protože to třeba bylo historie. Ježiš, to jsou mé zase. Konrad, a nevím jak, Francie, a vole. Já nevím. Hrací typ? Hrajeme poker, ok. Tak jo, můžeme to vyzkoušet. Don't get too intimidated. I lose more often than I care to admit. Dobře. Takhle, máme to pozastavený, můžeme dát, že blafuje, nebo jestli by, že to jakoby položí. Myslím si, že má docela dobrý karty. A... To, na tom pokru je fakt dobrý, že nepoznáte, jak ten člověk, vole, prostě, jaký má karty. Pokud to teda umí dobře hrát. Buď to dáme, už nechci riskovat, ale to asi nedáme. A nebo bychom to mohli položit, takže já bych zkusil, že bychom to mohli položit. Zkusíme to. Doesn't feel right. I go with your gut. Fold. Now that's a shame. Let's see how it could have gone. You folded that. Unbelievable. Good looking hand there, but not good looking enough. Whoa,
Thanks for the warning. No problem. Yeah, yeah. Dann hätte er. No, I mean it. That could have cost me. How's about a drink? On my tab. Já víte, co my jsme profesionálové, ty vole, tak to se nám přece podaří tady tohle. Oh, man, this smells like turpentine. That's the weak stuff. Don't turn away from me. I'm talking to you. Oh, shit. Super, dobrý začátek. Nevím, jestli říkám začátek. I already told you, a deal is a deal. And it's done. Kamaráde, a neser se do klementínky. I traded him a crate of perfectly good batteries, and he gave me a box of bullets that won't fire. He could have gotten both of us killed. Oh yeah? And who the fuck are you, a bodyguard or something? Cause I don't scare easy, alright? She doesn't need a bodyguard. She could take care of herself, believe me. Well, you can't even prove those are the bullets I traded you. Oh, hey, Clem, come on. He knows the bullets don't work. Listen to him. He's not even nervous. Uh-huh. I could have died because of his bullets. Unfucking believable. Hala, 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 hala. Co to jako je? Děláš si ze mě srandu, kamaráde? Vážně? Tohle to není úplně normální chování. Jseš v pohodě? Super. Hey, listen. Let's all cool down, huh? You were acting crazy, I was too. We just got a little out of hand. That's all. Just give me what I'm owed. Jesus. You gotta get her under control, man. Až začne být trošku. No way to do business. Okay, proštíme ho. Protože to nastane normální. We had a deal. Alright, hey, okay, alright, so hey, we'll trade back. I'll find some batteries. I don't need batteries. What I need are bullets that won't get me killed. Nezabila ho, ne? Oh, no. Vážně? To snad ne. Right now. Say he attacked you and that he was going for his gun. I fucking warned you. Eli attacked him. I only shot because. Shut it. You've done enough talking. Okay. There's a herd out there and you're firing off a fucking. Ty krása. What the fuck happened here? He attacked Javi, okay? It was self-defense. Enough from you. Does she really have to shoot? To není úplně nejlepší. Jo, bylo to nutné. Look at my eye, man. Of course she's telling the truth. The guy ripped her off, reached for his gun, and would have shot me if she hadn't stopped him. See? You happy now? God damn it. Ty máme tady budou zachránit Klementinčinu prděl jenom díky tomu, vole, že tady udělal totální chybu. Hey, what? Are you for real? As real as it gets. Now move it. Ach jo. Nerve coming in here fucking up my bar. To je zbytečná ztráta. Jak životu, tak nábojů, ale to už nebudeme řešit tolik teda, no. Tak jdeme, pánové. Fucking lights out. Both of you. But Eli was a grade A certified dipshit. I'll even have someone come take a look at that cut. Není úplně nejlepší jako během být hnedka zavřený i na první den, co jsme tady. For having my back at the hangar. Ale jo, v pohodě. Známe tě přece, známe tě ty vole dvě sezóny, vole, a to je ten důvod, proč se o tebe budeme starat teďka. All of you. Of course. Anytime. I mean, you and I are a team now. Teďka budeme mít jizvu. I mean it. Takovou tu jizvu, kterou budeme mít celou hru a... Just... Okay. Don't think this makes us friends or anything. Hello? Kdo to je? A pak to tady máme. I'm Eleanor. I'm what Eleanor, what the fuck, ty vole, co to znamená, kámo? Ale jo, to si zapamatujeme určitě. I hate that I'm treating you in a cage, like you're some feral animal. Javier, pleasure's all mine. Is it now? Now, let's see about that wound. Ráno? Myslíš jako, že... Mhm. Yeah, he got you good. Try to hold still. Why is it always the pretty ones who end up causing the most trouble? Doesn't good looks equal bad behavior or something? I've never understood it. Yeah? Well, it takes one to know one. One what? One pretty troublemaker. I'll give you that one.
Bože, to zase bude vole člověk, který si zapamatujeme a možná s ním jako budeme mít nějaký vztah. A pak ho někdo totálně hnusně odstřelí. If you don't mind me asking, what did happen exactly? Co se stalo? They were arguing and then she went crazy over nothing? Look, things got out of hand. Clementine was only trying to make a point, but then... You make it sound so casual. Best thing is probably for you two to leave town and get back to your group. We were attacked earlier this evening. Mm-hmm. There were four of us. Oh, shit. I'm sorry. If there's anything I can do to help, well, not that I have much to offer you, but I know a thing or two about losing family. I wouldn't want to make any trouble for you. This whole thing's been pretty messy. I hear you, but... Eleanor? You done yet? Just about. All right, here's what we're gonna do. I'm driving you to that junkyard myself. Get you out of my hair, and no one can say I didn't do right by no one. In the meantime, you two can sleep right here and think about what shitheads you were earlier. On my terms, and on my timeline. You got me? All right. Fair enough. Fair enough? Go kiss a skunk's ass. I should be earning a goddamn Boy Scout badge for this. Trip, it doesn't seem right to wait. Javi's people, they could need a medic. Nah, no way. Not putting you in that kind of danger again. That's not your call. Mm-hmm, okay. Takže máme tady nějakého člověka, který si myslí, že by to mělo být jinak, než bychom to měli plánovat my, takže... Tak. We don't use it much, but, well, we could leave tonight. To je super. Slip past the herd, get a jump start on reaching that junkyard. Ale on říká, že my, že bychom mohli odejít. Ale super, že se, jako, že se nám to nejde pomoct. It's the right thing to do. Anyway, think about it. I've got to check on some patients, but I'll be back in an hour. You know, I never would have guessed she had it in her. Super. Yeah. She's something. The thing is, and maybe this sounds weird, but I still trust Trip more than I trust her. Ty vole. To je zajímavý rozhodnutí. Víte co, dámy a pánové, necháme to tady zatím. Rozmyslíme si to, necháme to projít hlavou. A asi to tady ukončíme, protože už si natáčíme celkem hodně dlouhou dobu. Myslím, že se to pohybuje okolo 50 minut, takže je to fakt obrovský díl, protože já tady většinu tady tenhle díl nenatáčím. Každopádně tohle to bude asi výjimka. Já doufám, že se vám tady tenhle druhý video ze hry The Walking Dead and New Frontier líbilo. Já jsem za to nehorázně rád, protože u minulého videa byly dobrý ohlasy a bylo to fakt super. Každopádně já už to tady ukončím. A my se vlastně uvidíme u dalšího videa, takže zatím čau.